Skutečným kořením horské cyklistiky je jízda z kopce. Rychlost ve sjezdu přináší velkou euforii, ale také hrozí pádem. Abychom se ve sjezdu zbytečně nezranili, je potřeba naučit se a dodržovat několik základních pravidel. Velmi často se totiž stává, že začínající cyklista se v nadšení z horského kola okamžitě pustí do těžšího sjezdu, který jej však bez znalosti pravidel pořádně vytrestá. A spousta lidí se po prvním pádu přestane do podobných úseků pouštět se slovy, že sjezdy nejsou pro ně. Přitom stačí vědět, co terén s kolem dělá a jak se správně pohybovat. Pojďme si tedy v tomto díle BIRELL cykloškoly probrat několik základů jízdy z kopce. Prvním pravidlem je přesunout těžiště nad zadní kolo, abychom zabránili pádu přes řídítka. Tělem se přesuneme za sedlo, natáhneme ruce tak, aby v loktech zůstaly jen mírně pokrčené a dlaněmi pevně svíráme řídítka. Dnešní horská kola s odpružením umožňují sjet daleko složitější pasáže, než se nám na první pohled zdá, ale naším největším odpružením jsou ruce a nohy, kterými kolu umožňujeme volnější pohyb přes překážky. Lokty a kolena proto musíme uvolnit, aby kolo mohlo co nejlépe bojovat s nástrahami lesa. Budeme-li v pedálech stát toporně, všechny rázy se přenesou do nohou a stuhlýma rukama se nám kolo bude mnohem hůř ovládat. Ve sjezdu je potřeba používat hlavně přední brzdu, protože ta brzdí většinu hmotnosti kola a tudíž je účinnější. Musíme se však naučit ji používat s citem. Dnešní brzdy mají tak vysoký výkon, že stačí používat jeden prst a ostatní čtyři prsty využijeme pro pevnější sevření gripů. Pokud v prudkém svahu prudce zabrzdíme a navíc se přesuneme dopředu, přední brzda by nás mohla katapultovat přes řídítka. Při brzdění je tedy nutné setrvat co nejvíce vzadu, natáhnout ruce a tlačit nohama do pedálu. I při sebesilnějším zamáčknutí brzdy v této pozici přes řídítka prostě nepřepadneme. V neznámém svahu je velmi důležité dívat se dál před sebe a vybírat si stopu několik metrů dopředu. Pokud se budeme s obavami dívat na vystouplý kámen, na který nechceme najet, je téměř jisté, že jej trefíme. Mozek nás totiž podvědomě vede tam, na co se díváme, a je mu jedno, že je to překážka, které se obáváme. Je tedy potřeba dívat se do míst, kudy chceme skutečně jet. V klikatém sjezdu nebo na pěšině vedoucí po hraně kopce vedeme přední kolo instinktivně mezi překážkami. Tělo máme co nejvíc vzadu a neustále jsme připraveni v případě kolize buď vykopnout nohu z pedálu, nebo rovnou z kola vyskočit. Při pádu je potřeba zachránit nejdřív sebe, teprve pak kolo. Přece jen je to materiál a ten se dá koupit nový. Rozbité koleno či hlavu nám však nikdo nevymění. Nicméně středně velkých kamenů v cestě není třeba se tolik obávat, protože kolo s přehledem zdolá překážky o velikosti svého poloměru. Stačí se tělem přesunout co nejvíce dozadu, odlehčit přední kolo a lehce zatáhnout za řídítka. Předek se přes kámen převalí a pak už jen povolíme nohy v kolenou, aby lépe absorbovaly náraz a překážku přejelo i kolo zadní. Ve sjezdu se kromě nástrah terénu potýkáme i s vysoko umístěným sedlem, které nám překáží v pohybu nad kolem. Tělem se musíme tlačit za sedlo a ve spoustě svahů nás dokonce tlačí do břicha. Nehledě na to, že při návratu zpět se za sedlo může zadrhnout dres či volné kraťasy. Pro základní trénink jízdy z kopce a pochopení toho, co kolo ve sjezdu dělá, tedy není vůbec od věci si sedlo snížit, protože pak máme mnohem větší prostor pro pohyb těla nad kolem. Při závodě na to sice nebude čas, ale aspoň už budeme mít zažité, jak se kolo v rozbitém terénu chová. Bajkoví labužníci pak mohou dokonce sáhnout po teleskopické sedlovce, která jízdu z kopce neuvěřitelně usnadňuje. Sice je asi o 200 gramů těžší než běžná duralová sedlovka, ale cyklistovi, který rád brázdí krajinu všemi směry, se za její přínos vyplatí ty gramy obětovat. Sedlo dole totiž neuvěřitelně zlepší ovladatelnost kola a ve chvíli, kdy vjedeme do protisvahu, stačí stiskem páčky sedlovku opět vysunout do původní polohy a bezstarostně šlapat dál. A jedna netradiční, ale velmi praktická rada. Není žádná ostuda si při nácviku jízdy z kopce vzít chrániče kolen a holení, klidně fotbalové nebo skateboardové. Chráněné nohy nám dodají jistotu, že si můžeme dovolit zkusit sjet i pasáže, které na první pohled vypadají hrozivě. Případný pád nebude tolik bolet, ani nás nevyřadí ze hry. A až pak podobným terénem pojedeme při závodě, unavené tělo už nebude muset řešit, jak pasáž zdolat, protože to již bude mít zažité z tréninku. Asi nejnáročnějšími pasážemi v českých lesích jsou kamenité sjezdy plné volných kamenů. Před vjezdem do pasáže si vybereme stopu s minimem překážek a očima se ji snažíme držet i v případě, že se z ní například po uklouznutí kola do strany vychýlíme. Pohledem jsme stále o krok napřed a s brzdami pracujeme s citem, aby se kolo zbytečně nerozjelo. V místech s velkými kameny vždy brzdy krátce uvolníme a pouze odlehčíme či nadzvedneme řídítka, aby se kolo mohlo přes překážky převalit. Křečovité brzdění je v tomto případě nejlepším způsobem, jak se poroučet k zemi. Když už
se rozhodneme, že pasáž projedeme, nesmíme zmatkovat a slézat, jinak nás terén schodí z kola. Mnohem lepší je to prostě pustit a dobrzdit až na bezpečném úseku. Volné kameny jsou velmi nevyzpytatelné, protože na nich velmi lehce odskočí přední kolo do boku. V takové situaci musíme více než kdy jindy držet pevně řídítka, ale lokty nechat volně, abychom se nad kolem dokázali rychle srovnat. Kolo a jezdec musí pracovat jako dvě na sobě nezávislé jednotky. A když kolo uskočí, jezdec s uvolněnými lokty a koleny je jí mnohem snáze pod sebou zase srovná. Postupem času zjistíme, že i přes volné kameny se dá letět hodně rychle. Kámen je vždy lehčí než kolo s jezdcem, takže pokud držíme řídítka pevně v rukou, můžeme do něj předním kolem záměrně narazit a prudkým pohybem rukou dopředu ho odstřelit pryč. Nohy je však potřeba mít neustále připravené k vykopnutí z pedálu pro případné došlápnutí na zem. Nejvyspělejším způsobem jízdy je pak využívání kamenů či kořenů k odrazu do výskoku. Mnohé terénní pasáže se totiž našich kol nemusí ani dotknout a překonáme je vzduchem, abychom zase dopadli na bezpečném úseku. Ale o základech výskoku si víc řekneme až v 10. díle. To nejdůležitější pravidlo jsme si nechali nakonec. Ve sjezdu je nutné vždycky vědět, do čeho jdu. V českých lesích se klidně může stát, že za zatáčkou může číhat padlý strom, čerstvý výkop nebo třeba vyhozená lednička. Než někam v plné rychlosti vlétnu, měl bych si být jistý, že se mi nic nestane vlivem cizího zavinění. I při tréninku jízdy z kopce platí, že se nesmíme vzdávat po úvodních nezdarech, ale že to chce trpělivě trénovat a zkoušet, co kolo v terénu dělá. Jen tak se nám podaří obtížnou pasáž zdolat bez potíží. Vždyť k čemu by nám bylo najíždění stovek kilometrů, když bychom v prvním malém sjezdíku slézali z kola? V příštím díle se podíváme na techniku jízdy v mokru a blátě přes kluzké překážky. Zůstaňte tedy naladěni.